19. října, sobota večer. Koliba, Hubienice, Kocába. Oslavuje sa nový mestský republiky, Sadkáku si Láďa Drkala a Evžen Kamenár. To sú hosté z NDR. A tady je závodnická sestava. A plus nový mistr s jeho mechanikami. Mě chtěl mě upít a já jsem se nedal. V hrdině jsem vrhnul na stoku. Po druhý. Takže úvod byl řečen a nyní je závěr na novopečenýho mistra 1986. Pardon, zpět? No já myslím už dopředu. Liší se svojí velikostí. Sací ventil má rádiusový tvar, dlouhý je asi takhle. A ten výfukový má tvar rádiusový a je asi takhle dlouhý. Takže jsou dlouhé tak nějak na stejno. Když je mám takhle, tak ten výfukový je delší a zase opačně, že? No, podle toho, jak se odvírají. Někdy, když teda jako mechanik zapomene hadr v sání, tak to je tento ventil, který teda se začne šprajcovat a přestane ventilovat. Správně, to podotkl tady soudruh Dvořák, který tyto ventily tam jako, když teda přestane ventilovat, tak zaventiluje a prostě ten motor odmítne poslušnost a dělá to jenom a Saigon v tu chvíli zařve, stop Jerry, vím o co jde, je tam hadr. No hadr se vyndá dlouhýma kleštičkama, že jo, pomalinku, skládá se dohromady, říká se, a ještě tam kousíček někde musí hol pod tím couvni, ventily holce, že jo, vyndá se hadr, dá se dohromady, zjistí, že kluček kompletní, můžeme natočit, co jo, můžeme jet. To je záběr, jo? Ne, víš co, půjč mi ty desky, já zhruba si jdu sezonu, jak jsem měl to, podej mi ty desky. Já jsem měl plánu tady vysvětlit tady to, že bych jako jenom šel zhruba. Takže úvod je za námi, představení mistra taky a nyní nám předvede sezónu podle jeho zápisu. Já jsem si jenom tak udělal takový výčin ze sezóny letošní, jenom tak zhruba, tady mám pár bodů, taky pošli do sebe. To můj zázor. Tak jenom, jak se vám dařilo a nedařilo, tak začali od toho nejlepšího, měli jsme 7 prvních míst, 3 druhý a 1 třetí. V Rožnově jsme udělali jeden motor, v Řezovenaci dal druhý motor, to vy víte, že jo? Ty máte všechny za sebou. To se váčí klub. Penceli převodovku, proto jsme nemohli dojet. V Triptisu další motor, to byl dvouventil. Dobřany, tam jsem, to byla devastace zaživa, tam jsme udělali moji hlavu hned v tréninku. No a první jízda byla v Třemošnici na Hondě, kde teda z toho měl největší radost tady pan Dvořák. Ještě si neřekl, kde jsem se to dozvěděl. Až po závodě. To nevím ani. A po závodě. No to ani nevím kde, protože vím, že když jsem vám zavolal, tak to bylo, tak se vám dařilo, co? 9. a 6. No, pak jsme jeli ještě v tom Německu, tam Honda odmítla úplně, tam dala převodovky, no. Takže bych chtěl tímto poděkovat hlavně uvínskému klubu za veškerou podporu, kterou mi dali, protože bez nich by to ani nešlo. Samozřejmě z Rupu, viď, Franto? No, i vám, že jo, a mechanikům, kteří na tom spolupracovali. Soudruh Kamenář se nezúčastnil. Hlavně žádný slzy, prosím. No, to přijde potom, až ty uslyšíš. Je teda jenom jediná škoda, že mistr si vyhlašuje jenom za rok. Protože takhle se sejdeme jenom za rok a takhle se popíjí, to je málo. Dávám návrh, já půlroční mistry. To ti bude stát daleko víc, uznáš. Ale v každém případě s tebou připijím. V každém případě, v tom případě by Novoťák platil toho jarního. No, a je to škoda. No, je to dobře, že jsi tady jaký. Tak všichni, pánové a dámy, zajímal hoch, pite. Na toho mistra. Na toho mistra. A to
To můžeme ti týkat mistře? Mistře, říkejte mi mistře. Říkejte mu mistře. Ještě dneska, jo. Já vám